Firma AZ Pneu působí na českém a slovenském trhu už 7 let a své kamenné základny máme v Opavě a Bratislavě. Specializujeme se na prodej pneumatik 30 výrobců pro osobní, offroad, užitková vozidla a motocykly. Poskytujeme plechová kola značky KFZ Stahlrad a široký sortiment alukol 25 výrobců. Nabízíme také příslušenství. Patří zde ocelové sněhové řetězy Pevak, textilní sněhové řetězy Autosok, nové autolékárničky, opravné sady Slime na defekty pneumatik, reflexní vesty, šrouby, matice a podložky. Za dobu svého působení prošlo rukami našich zkušených obchodníků 10 000 spokojených zákazníků a mnoho z nich se stalo našimi velkoobchodníky či stálými klienty. Náš sortiment si můžete zakoupit v našich nových moderních prodejnách v Opavě a Bratislavě. Navštivte také naši stálou internetovou adresu www.azpneu.cz. Na těchto stránkách naleznete veškerý sortiment s cenami i obrazovými náhledy. Unikátní službou pro naše zákazníky jsou testy pneu v češtině, které čerpáme od renomovaných německých autoklubů. Vaší pozornosti nesmí ujít stovky informací o pneumatikách a množství užitečných rad pro motoristy. Díky našim partnerům vám umíme zobrazovat také reálné dostupnosti nabízeného zboží. Na internetu najdete, které zboží máme skladem, stejně tak pneumatiky ve vybraných rozměrech za extra ceny. Našim zákazníkům nabízíme také pneuservis, přímo v sídle firmy. Na profesionálních strojích se naši zkušení zaměstnanci postarají nejen o vaše automobily, ale také o motocykly. Uskladnění a mytí pneumatik u nás získáte navíc zdarma. Neváhejte a využívejte služeb a zboží od firmy AZ Pneu.